Poblíž vulkánu Askja na Islandu připravovala americká NASA svoje kosmonauty na první přistání na měsíci. No a hádejte co? To místo, kde se připravovali, je přímo tady kolem mě, všude okolo, kde to vypadá opravdu tak trošku jako na jiný planetě. Najít tohle místo bylo docela dost obtížné a několikrát jsme zajeli úplně jinam, než jsme tak jako teoreticky vytriangulovali pozici a našli tady tuhle tu soutěsku. A jmenuje se to tam Nautagil, kde podle všech map, když jsme je překryli přes sebe a srovnali jsme souřadnice, by mělo být právě to, kde pobíhali hoši z NASA někdy v 60. letech, než odletěli tam nahoru. Ono, možná by se jenom těžko hledala taková lokace, ve které máte na každém kroku krátery, máte tady sypký, hodně sypký teda materiál a nejrůznější takové formace skalní kamene, které vypadají, jako by byly na jiné planetě. Když se podíváte tady okolo, tak máte pocit, že jste uprostřed jednoho z těch měsíčních kráterů, který má takovéhle barvy. Ty jsou trošku neměsíční, ale ono se to dá snadno změnit. Asi takhle. A hned z toho má člověk dojem, že je opravdu někde na měsíci. Roger, Tranquility, we copy that. We cannot believe you are on the fucking moon. Repeat, cannot fucking believe it, over. The moon, for Christ's sake. The moon. Over. A já jdu teď dělat všechno pro to, abych nespadl při sestupu dolů, protože ono je to opravdu hodně, hodně sypké, ten materiál. Takový prostě lávový kamínky, pod kterými je lávový prach. Nechuť, to snad hodně to klouže. No a ještě pod tím, těžko se tomu věří, ale ještě pod tím je led. Tak to by bylo terénní pracoviště pro trénink kosmonautů. Kolem Askji je toho ale mnohem víc. Třeba kráter Víty, který má fantasticky bílou vodu a tam se podíváme. Teď anebo příště.